Ahoj, já vítám vás u dalšího pokračování ze série Hobo, města Praslavy a z naší žebrácké kariéry, kde už si myslím, že jsme na tom parádně. Vidíte, staty máme upraveny tak, aby jsme přežili dnešní den. A já si myslím, že uděláme první dva úkoly. Já jsem zehnal zábavu pro kluky z vedlejšího geta, takže štětky budou. No a ještě bychom měli k Antonovi tady, myslím, zajít, vyřídit, že jsme udělali tu loupačku. Prácička s Bondem je vyřízená. Zase někde další zakázku, spolehni se, dostane nějakou prácičku. Exkluzivní zakázku od Rally a poradí si s tím. A nek na auta, to nevadí, zajdi za Bondem. Dobře. Prosba. Přijmi mluvit u Bruna. Vezešel spolehně, mám pro to. Děkuji pěkně, výborně. Uč mě. Pašerák, perk vyžaduje důvěru 90. Takže se stavíme rovnou Brunovi a k Bondovi, co nám kluci řeknou. Budem po cestě trošičku žebrát, Bruno, pokračovat, si s tebou mluvit. Začíná nám to pěkně. Anton nezavře hubu, říká, že od aleje jsme neměli tak spolehlivého pracanta. Mohl by na to být hrdý, snažím se, šéfe. Možná chlapi nechali Frugrima na pokoji. Zkusíme zachránit Frugrima. On je kámo, až dostal solínkou od nich. Furt po něj cigara, tak. Já nevím, proč to vlastně dělám. Od ty doby, co pro mě děláš, tak jsem nějak měk. Řekni mu, že jeho porci nechaj na pokoji. Dík, šéfe, jste laskavý. Tak, paráda. Tak to se teda... Ano. Tady vyžebráme si nějakou kačku. A... půjdeme to říct Frugrimovi. Uhni, štětule. Tady zajdeme za Frugrimem. Doufám, že tam jdu správně. Furgrim. Já se přemluvil Brna, joga, že mě šikanovat. Hovno nekecej, nekecám. Může relaxovat, nejlepší věc, jaká se poslední leta stala, dík, kámo. Tež mate, pocket. Dobrý spát. Kurva, hotel prezident. Ve sklepě. A ty počkej, však nejízdí lidem, patám, sklepy musí být hodně zajímavý. Kdyby nebyl. Kurňa. Díky, vkádo. Zpět, prosba, nic, uč mě, zloděj expert, důvěra 30. No nic. Už se nám bude rozednívat, tak skočíme za nějakou tu elektroniku ještě, poptát, jestli můžeme někde vykrást, a já bych chtěl Ganešce se stavit zaspoň nějaký hadry, jestli už mi jako konečně dá ty kaloty, protože je nemůžu zehnat ani koupit, ani mi je nechce dát. Díky, díky. Radili jste mi, ať dám liter do žebrání. Dáme ho, není problém. Ale musíme se dostat k nádraží. Tak nic. Takže ho určitě můžeme obětovat. U Bonda máme nějakou práci. Anto říkal, že bys mě mohl naučit, jak se vlopat do zamčených aut. To říkal správně. Koukám, že vyváží, když už ti chce svěřit něco takového. Vykrádá auta, ale není jako špina. Kolo, je mi jasný. Vyžaduje zámky levely 16. Máme. 6, ne 16, pardon, omlouvám se, sujeli to. Musí si vyznat oboru, znaky na autě jsou úplně něco jiného. Protože bych vyzkoušel jenom normální zámku. Není problém, dobře, hodně to snadní práci, počkej, ukážu ti jinak na to. Výborně to půjde. Skvěle, ještě si to ověříme v praxi, viděl jsem auto zaparkovaný v průchodu na Václaváku, na něm si to může bezpečně oskoušet. Jdu na to. Počkej, co? Autorádio. Zařilo se? Ještě ne. Na Václaváku. Jo, to máme tu, ale já jsem chtěl jít tu. A tu. Ale mohli bychom udělat takový kolečko. Autorádio. Tady bychom mohli ten litr investovat. Mezitím požebráme, pak bychom to vzali sem. Jo, to zní jako plán, ale první za Aneškou. Sakra, ještě máme půlnoc. Jsem si na vás rožer, pane, doufám, že to oceníte. Neocení. Sakra, to je šmejt. No, nedáš mi ani korunu, ještě se se mnou chceš loučit. A ještě musíme za Tondou, takže to bychom mohli sfouknout Tondu. Nemůžem. Můžem, vezmeme to k Tondovi rychle. Já bych chtěl od něho nějakou prácičku, zlepšit si vztah, aby mi doporučil tomu doktoru Krásnému.
Protože tam bude určitě splnění questu. Tak to je znamená tady přestonská. Já vím, je to takový litání, ale... Ono o tom, ta hra je z levé mapy na pravou stranu mapy, to prostě tak chodí, tady máme truhlu koupit, potom můžem. Jo, motám se tady, jak víte kdo, kuřici. Tak, Tondo, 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 pus mě, díky, a já chci s tebou, už jsem myslel, že to není. Pojďme, co se přesně čím pomoct. Pamatuji si z tvých prvních úkolů odemykání kontejneru, ano, jsou zamčený, paráda. Tak, to bychom mohli sfouknout. A myslím si, že bychom mohli... hned udělat tenhle. Aha, tak ten je opačně. Fárací věci. Doufám, že najdeme nějakou tu elektroniku, nebo ty součástky. Minule jsme měli na ně už trošičku štěstí konečně. Chladném hodně? Ne, dobré to je. Tady se zase vylevilíme lehce ve fárání. Nebyl tady žádný divný předmět, nebo předmět, co by se pro nás hodil. Já myslím, že ještě jednu popelnicu zvládnu, pak se půjdeme rychle ohřát. Ta je otevřená. Dement tady. Tak před ním otevřeme tuhle popelnicu. Nedáří se, nedáří se. Bum. A první dobrou. Ale klávesnička, teď jsem jednu prodal za 60, než jsem ještě než jsem začal natáčet. Ty, co jsme měli poopravovaný, obrázek svatýho. Takže můžeme se pomodlit u oltáře, jízdenka, pronát, páska. Nějaký haraburdí, žrádlo, chtěl by to pytle s jídlem. Pikachu. Do prdele. To dneska to je nějaký holub, takže to je na vaření maximálně dobrý. Rychle si ohřejeme, uděláme ty dvě popelnice, už by pak měli otevírat konečně u charitě. Tak, staty jsou v pohodě. Teď se zahřejeme. Morálka je v pohodě. Máme psa, mrzneš. Jak můžu mrznout, ty vole, když se zahřívám? Zbližování, štěkej, skákej. Štěkej, interakce, morálka. Výborně. Tak jsme si dali bav morálky. Podíváme se na mapu, který dvě popelnice nám ještě chybí. Tahle na vrchu a tahle dole. Na vrchu bychom mohli sfouknout jako první. Pak dolů. Dáme Tondovi splnění úkolů, doufám, že by se mohl pro nás přimluvit, takže trošičku se nám změnil plán. Ale mohli bychom splnit ten nejdelší quest, co tu už plníme od začátku, a to je nemocnej Mahony. A tady ten šmejd. Nebudu se k němu ani přibližovat, není čas. Jo, teďka dobře smrdím, takže to je zbytečný zkoušet. Tak, tady máme popelnici. Ty vole, to je hajzl. Já jsem ho tam viděl, jak jde. Výborně. Takovou malou popelnici si tam vybral, to vám nemůže pro Ford stačit. A... musíš dole. To bylo rychlý. Takže rychle se ohřát, ať nám neklesá zdravíčko. A půjdeme na tu poslední, Tonda. Doktor krásný, doufám. Charita. A nebo že bychom to tady zrovna splnili, ještě tam mám splněný ten úkol pro kluky z toho geta dole. Máme prachy, mohli bychom koupit tu křesto křeslo, prachy nazbíráme hned zpátky. To by problém nebyl. Na ten další, co potřebujeme. No, na Aničku se vykašlem dneska. Srát se mi chce dost, no. Neměli bychom to podceňovat. Kakání. Ha, ha, ha. 2-2, no, 15 se stojí křeslo, ale 700 nám zbyde.
vole, co je, ta teplota to leze pomalu, kašlem na to. Poslední popelnice, to je důležitý pro nás, to jsou důležitý bodíky. Paráda, ta šla nádherně. Tak to bude nějaká kravina, bandáž. Výborně, porňáč beru, morálka. To je štědrá popelnice. Super, takže můžeme zase něco opravit. Nebo si postavit, tam byl další to epický nářadí. A rychle se oblíct do něčeho teplého. Co nám dává plus 12, plus 2, 84, takže už bych neměl tak teoreticky mrznout. My běžíme stejně k Tondovi, tam se ohřem. Máme splněný další questík. Nemám zájem. Jak nemáš zájem? Já mám zájem o tebe, žebráci, nemusí mě žájem. Což mejdi. Čau, pusť mi dovnitř, díky. Hele kámo, první, já se ti tady ten naseru chvilku kohni. Tup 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 tup, ta teplota jde poznání rychleji. Když už máme ty hadry na sobě, beru všeru. Zamášou, že bysme zamášou, máše zase bude chtít nějakou kravinu. Tak, to bysme udělali tohle. Zamálo, díky. Důvěra padé. Problém může být v tom město, proto důležitý nedává žádný bordel. Zajímavý. Prosba. Mohl by se přimluvit u doktora Krásného. Vlastního, proč ne? Přistupnění služby doktora Krásného, díky. Uč mě. Paráda, takže tady teďka nic víc nepotřebujeme. My potřebujeme jít za doktorem Krásným. Hele, počkej, ty chceš... Za tebe, od tebe nemám náhodou medvěda něco koupit, něco pro tebe mám. Mám pro tebe kulový. Neprodala bys ho ani hovno. Prosba. Uč mě. 30 důvěra. Pokec. Čistou bandáž, ohledně tě obvazu. Aspoň jeden. Dáme mu všechny tři, za málo kamaráde, odejít. Důvěra plus 3. Taky dobrý, už můžeme od něho teda, hele, počkej, tak my můžeme od něho rovnou vlastně se naučit intuice. Popelnice budou předem rozpoznatelné. O, paráda. Dobré, to si myslím, že se vyplatí. Ty vole, už je tady zas. To je nějaký jeho oblíbené místo. Takže skočíme za Krásným, panem Krásný, doktor, on je opravdu nádherný. Konverzace už nám leze nahoru. Žebrání, no, jde o to, jestli to žebrání jde hned, nebo počkat, až vylezem další levé. Pane doktore, posílám Tonda, ty jste z Fortu, to jsem já, dobrá, ukáž, pohnu si tě. Vypadáš v pořádku, už taky jsem chlapík, takže musí se zastavit, když budu... Zdravím. Můžeš. Slíbil jsem pomoc Fortu a ty jsi Fortia, takže pokud budeš fakt v pruseru, tak ti pomůžu. Rozumím, pane, které opravdu si to vážím. No co mám, zítra mám dělat úkol dokončit, doktor Krásný, tak se opatrujte, snad to budu vidět často. Poručím se. Hned vaše v baráku, jo. Vážně musím z domu si holu umírají. Sice. Celka skatika. Mrtelý vás ten nebude mrzet? Sakra s tebou, dobře, kde já jdu? Psat cestu. No já s balem verce, jdu tam. Díky, doktore. Prosba, ošetřit rány, uzdravit, léčit do travu, paráda, ošetřit. Paráda. Co tady ještě máme? Otázku, rychle začne televizi, můj oblíbený seriál. Teď ráno, jo. Nemocnice na kraji města, teď ráno. Z Fortu, tak jsem si chtěl tady, jestli bych nemohl s něčím pomoct. Já vám. Hej, no to jako skutečně nečeká, s něčím pomoct. Ani snad ne. A děkuji. Ale dobře, sbírám rád, ten starožitný hrampádi a vůbec nebraním kýči, ba naopak. Radost. Kousky, ukáž, zpět. OK, takže Krásné, můžeme nosit věci. Měl by být hotový quest. Do prči, nedaří se mi žebrá na první dobrou.
Hele, vysavač platí. Nazdar. Nemám se. Tak, co, jak to vypadá tady s Mahonem? Mahony? Zdravím se, doktor. Jo, nebyl moc milej, ale řekl bych, že mi zachránil lékeják. To bude nejspíš hlavně, tak regeneruj. Jsem již jako, vím, že tebe funil kytek. Vem si tohle. Bílej rum. Díky, úkol dokončen. OK. Důvěra plus 30. Mahony. Odejít. To bylo, myslím, důvěra u Struka. Důvěra 37. Chci s tebou mluvit. No, dneska se nám daří, koukám, že si zachráním Mahonem doktora. Já jsem sice trochu Davrlyho, ale doktor zachránil jaké háky. Jsem rád, že jsi našel cestu. Díky Struku. Musíme držet spolu. Učí mě odolnost. Prozba. Důvěra, přemluvíš u mě bez problému. Pokud co jsi našel, ale pokud, hele, koupím za kilo. Nevím, k čemu to bude, ale do baráku dobrý. Tak, už vám to tady můžu vyčarovat, choši? Asi ne, že, furt. Ne. Takže, máme hotový další úkol. Já bych možná riskl zaběhnout tomu baronovi. Přece jsme teďka posplňovali nějaký úkoly. Takže to jsem rád. Konečně jsme se zbavili bezprizorních. Ty vole, to je šmejt. Ale jo, platí. Hele, 7 pětek, máme 2-2, jsme bohatí. Díky, 42 plus bagetka. Co mi dáš ty? Dobrý, nic. Baron je tady tím směrem, ty mi nic nedáš, ty jsi zlej na mě. Tak tady nestojíš, mate, a jdeme k baronovi. Baron, chci s tebou mluvit. Dneska jsou samo všichni mluvit, jsou ze mě nadšení. Co si tě pochvaluje, jsem rád, že chlapcu z Brlohu pomáháš, musíme si pomáhat. Brlohu jsem pomoct, čím se dalo, dobře. Důvěra plus 15, to je paráda, 200. Tady máš vyplatu, dík, barone. Žižkově nezměrný, protože váš hlas je minimálně na Žižkově nezměrný. To je dobře. Volby se pomalu blíží, prosím tě, obědí moje podda. Chci říct bezprizorní a vidím, že pro mě hlasovat. OK, není problém. Prosba. Vylepšit. Lepší podmínky s tebou. Lepší ceny. Výborně. Obchodovat. Za 3. Ale dobrý, uč mě. Šeftaření, mistr povýšení. Koňak. Dobrý. Tak, to bychom měli, takže já obejdu bezprizorní aspoň v tomhle místě. Nebo že bychom se stavili k Aničce. Stavíme se k Aničce. Vezmeme psa na vycházku. Zrovna tam se stavíme vyřídit, aby pro něho hlasovali. Díky, 24 penízek. Ano. Žebrát. Díky. Cože? Jízdenka, je tvoje, 25. Za 10. To je ludra, tak ta bude jezdit tady po Praslavi zdarma, téměř. Podívám se. No, to se podívej a podívej se hluboko do kapsy. 21, tak to se moc nepodíval, kamaráde. Tak. Dobrý. Sestra Aneška, potřebuje s tím pomoct Bobikem. Výborně, bude zpátky. Potřebovala bych na toaletu, vykoná potřebu. Prádelnu, tady máš, milá sestro. Vysprchovat můžem, tady máte, ale trošičku se navoňáme. Může se něco z charity. Oblečení, gatě, šálu. Nazdar, nasrala z mě. Tak, hoši, jdu k vám. Smutnej, baron kandiduje žebráku, hlasem. Hlas pro barona, tady řekl nejraději bych ten hlas dal tobě. Dobré vědět. Odejít. Homula, jak to jde? Jak dopadla tvoje žádost z ruku? Ano, řekla ano, bude se brát, musí obrovská radost. Tak to plánujete? Napadlo mě, že bys nám nechtěl vzít ve svaté Mořici. Myslíš, že bych mohl zjistit jako baron člověk? Zkusit můžu. Odejít.
Hoši, hoši, vole. Já jsem nechtěl do kostela zrovna, ale budu se tam muset teda zastavit. Takže skočíme za Mahoným, vezmeme to rovnou dolů. Doufám, že tady ti bezprizorní, tam jsou dole ještě taky kluci. Mahony. Počkat, tak komu se máme zastavit? Brigáda Pejska, Přízeň Davu, Alešu Vlas, Bigasu Vlas a Struku Vlas. Jo, dobrý, takže Struk, kandiduješ pro barona. Dál vyhradí mě, díky, a Bigasu Vlas. A poslední úkol byl Brigáda Roku, nás jsme rozdělili. Odávají se přes kostela svatého Mořice, jasný, ale první to splníme tady v tom. Jo, ty jdi do řiti. Ten mi tam sere, ten tady bude otravovat 14 dní v kuse. Ty vole, já jsem špatný tlačítko. Díky za 25, díky. Takže já bych splnil dole další dva úkoly, což je křeslo a hlas. Tady od Bigase. Zjistíme, co se dá koupit, nedá se koupit. Bigas, výborně. Jo, dobrý, vědět, odejít. Zápis do deníku. Mám se vracet k baronovi. Přízeň davu, zjistí baronovi výsledky. Ty vole, na tebe teďka kašlu. Já chci udělat, tam nepotřebuju nic, tady potřebujeme zajít. Koupíme to křeslo. Máme peněz dost, takže mi zbyde případně i na ten perk, nebo i na úplatu policii. Má cenu teďka prohledávat auta. Nějaký elektrodílce. Nějaký lahve, to bychom taky pak mohli prodat. A víte co, já to vezmu rovnou Meissnera, protože Meissner by mohl mít na prodání třeba hrnec, který bychom potřebovali na varnu. Já už tady je tolik úkolů a v hlavě má člověk tolik věcí. Já už jsem z toho kolikrát tak blbej, ale aspoň něco si furt pamatuju. Čest. Tak, hoďme do videa kabátu. Nic, pokec. Vylovil jsem zrovna jedno ze skládky. Super. Lednička vysloužila pračka. Neboj, na mě spolech. Tak to cením, aby se někde náhodou cestou ztratila. Prosba. Morálku, to víš, uč mě, pohodlný pelech, návod, důvěra 80, kašlu na tebe. Obchodovat nemám nic, máš bombu. Hele, propan butanovou bombu si vezmu. A že bych si udělal ještě jednu. Ben z pračky. A radši ho vezmu. Obchodová ztráty a nálezy, nemám nic šikanovat, na srsi. Podíváme se tady dole, tady už jsme otevřeli nějaký ten perk. Takže erkem to vezmem, tady máme perk humusa, tady bychom se teda mohli podívat. Musíme velmi popatrně. A jenom z důvodu toho, že máme čisté hadry. Nasrat. Nebudu se špinit, nebudu se převlíkat. Staré nádoby. Dobrý, pro vás plachta se hodí, můžeme postavit pak nějaké přístřešky, hřebíky. Teď, ano, řekni milion, máš milion, řekni hřebíky, máš hřebíky. Funguje to i v téhle hře, takže nebojte se. Tady perk humusang mi nepomůže. Vyši, tady ty mi prodáš to křeslo, ty vole, Draxlova sesle. Ty máš 1500 korun, super, pomůže kamošům vyřídit, že mi křeslo jako později donese. Mám otázečku, měl bys taky pro moji máti. Počkej, jenom teď, byl jsi pro ty prachy za moji máti, jo, říkal, že to naposledy, co ti dává peníze. Klasika, OK. Tak, to bychom měli další úkol splněn, což je Draxova sesle. Takže my se stavíme za Draxem, pejskář, vrátěnice psa.
Hoši, hoši, vy tady máte kuchaře, známýho, prvotřídního, Vestra. Ohledně medvědova kabátu, hej, na to tu pro tebe mám, syrová kita, tvoje, zlepšíme si trošičku, tuhle primovou kitu, věnovat, kitu věnovat, kitu věnovat, a pytel potravy ne, pokec, prosba, pokec, jestli není problém, nošli plyn v bombě, neskočil bys Kotlerovi, neboj, uč mě zpět, prosba, kde to je, pokec? Nějakou vodu, došla mi voda, super, zápisník, pokec, co to je, brutální zbraň, s kým kalibrem, kastrol, a jo, voda, bomba, no takže nakonec dneska plníme úkol jenom tady, úplně tam, kde jsem nechtěl, ale to prostě se hol stává. Ne, nechce se mi jíst vykrádat, nižící morálku. Vyberu jim to, co tady kde. Co ty, kamošu? Drang, se ti vrátí. Kurva, už bylo na čase. Ty normálně. Vyvěra plus 5. Luxusní křeslo plus... Oh! Nezem donese. Dík, dal mi křeslo. Nevíde, najdu mistra zámku. Barvojiš, kamaráde, mistr zámku je například Bond. Když na Žižkově. Aha. No já myslím, že tam už jsem byl. Už mude, barelu. Vidíš, co s tím? Spali zbytky. Nasadl na atmosféru. To jestli by něčím takovým měl prohodovat, ale dobrý. Prosba, nic. Pokec, hele, co tamhle? Tady si maximálně vezmu tu tašku. Kamo. Dobrý, něco se mi zdálo. Uč mě, teda tady k nic, to chce důvěra pade. A obchodovat, co máš? Ty vole, nic, co by se mi hodilo. A já mám pro tebe něco, rádio, křeslo. Ale ty bys mohli prodat doktorovi, že? Výroba mě nezajímá, tady dobře nebudu vám krást. Tak Leošku, mám pro tebe hotový kšeft, zařízená zábava, jo jo jo. Vaporizer, pozorovatelská výšková bunda, značková turistická lékárnička, vysloužilá tiskárna, merkurky, seriózní kniha, dopinkovač. Ale dej mi čtyřikrát seriózní knihu, to je aspoň pro mě teďka nějaký přínosný. A jdeme číst. Ty vole, ti věci mám lidi, to je šílenost. Kšeftaření plus 30. Dobrý, to jsem dostal dneska ráno, když jsem taky našel někde nějakou knihu, nebo dostal jsem dokonce z žebrání. Kutilství, no dejme tomu. Kšeftaření. A kutilství. No. Dejme tomu. A ještě se podíváme, Lošku, co ty tady bys měl prosba. Mám přemluvit u Ference. Vy se všeho spolu mám problém, děkuji pěkně. Obchodovat plech. Stavební materiál, dobrý. Kapacita plus pade. Hele, 135. Beru šeru. Šperk nepotřebuju. No, takže... a uděláme to jednoduše. Kde tě mám? Kde tě mám? Už pak jenom chybí baťužek. Tak, zvýšili jsme si kapacitu na 172. Máme tu nějaký úkoly, máme tady nějaký nový kraftící věci. Temný oltář, výborně. Desky, tkanina, epické hraburdi, to by jsme mohli. To by jsme mohli postavit u nás a máme tady plno úkolů. Plyn, voda, zásilka. Montimu pračku, sběratel. A máme křeslo. Takže já si myslím, že já se tady zajdu ještě podívat za Ferencem. Zaběhli jsme za krásným. Ne, zaběhneme přece ke Kotlerovi. Podržet. Hoši, dneska jsme splnili tak několik desítek questů. Zase si nějaké bacil s Viktorem, sám kamarádovi křeslo.
Jo, každopádně bych ocenil, kdyby s tím hádem dál nezahazoval. To je varování. Spíš doporučení, beru na vědomí. Prosba kandidů v volbách. Že a... Je, tady vám dlouho nevydrží. OK, no jo. Týdně, hele, vyřiď mu, že mu budem dodávat suroviny a týdně flašku vody, jo? Vyřídím. Učím mě. Dobrý. Jo, paráda. Takže tady máme taky splněno. Já si myslím, že zaběhnu ke Kotlerovi. Naplnit bombu. Koupím někde vodu v obchodě. Preference. Hodíme si nějaký energeťák a vrhneme se rovnou na pokračování. Máme směr Monty. Nebo co tam máme dozadu, tím pádem splníme nebo zlepšíme si ten perk žebrání. Kotler, plyn, Dixon, děkuji. Já si myslím, že potom bychom, jak budeme mít tady hotové tyhle úkoly, to vzali. Bond, Anička a dozadu. Nebudeme víc řešit. Já bych potřeboval nějakou vodu. Myslíš, že ženu v hospodě vodu? Asi ne, že? I když, hele, i neálku by měli prodávat. Objednat si dal bych si... No ty vole, hoši. Zpět, zpět. A co Ivan? Nazdar, půjči bys mi na pivko. Jo. Ne, nazdar. Asi ne. Vy musí být asi ožralý jak on. Nemáte roušky? Jak to, že nemáte roušky? Lidi. To je bordel tady. No nic, dívejte se, já jdu nakoupit ty věci a začneme pak rovnou od Festra. Takže já vám tady díky za sledování, doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Ohodnoťte to, hoďte komentáře, tipy a takhle dál. Já ještě chvilku požebrám a my se za chvilku vrhneme rovnou na další epizodu. Takže díky vám za sledování, mějte se a zatím. Ahoj.